Po pádu komunistického režimu Češi prahli po západních vymoženostech. Obzvlášť velký zájem zaznamenali úřady u lehkých topných olejů, kde jen během jednoho roku došlo ke zvýšení dovozu o stovky tisíc tun. Když se však o tento případ začala zajímat kriminálka, rozvinul se před nimi příběh jako z filmu Kmotr. Naše vyprávění startuje na překvapivém místě v jednotném zemědělském družstvu Slušovice. To bylo proslulé po celém Československu, zejména díky unikátnímu přístupu k podnikání i zaměstnancům. JZD Slušovice vystoupilo z šedí v 60. letech, kdy dostal místo ve vedení František Čuba. Člověk, který postupně vystoupal až do zemědělské komise ústředního výboru. Vystudoval ekonomii a měl konexe na přední komunistické politiky. V následujících dekádách přetvořil zemědělské družstvo v gigant, jenž na svém vrcholu generoval tržby v hodnotě 7 miliard korun. V době, kdy padl komunistický režim, začalo Československo utvářet nová pravidla. Díky expanzi do zahraničí a pravidelným stykům se západními praktikami měli někteří členové družstva bohaté zkušenosti s kapitalistickým způsobem obchodování. Rozvolnění poměrů v zemi pro ně tedy představovalo obrovskou příležitost a jedna z nich byla obzvlášť lákavá. Nabízela totiž vidinu rychlého zbohatnutí. Tu skýtala díra v daňovém zákoně, kdy se za ropné produkty platila různě vysoká daň podle jejich názvu. Základní cena lehkého topného oleje i nafty v té době činila zhruba 6 korun za litr. Nicméně naftu tížila dodatečná daň. U lehkých topných olejů stačilo zaplatit 5% DPH, což v konečném důsledku dělalo rozdíl 10 až 14 korun. Po železnicích z Ukrajiny, Rumunska a Maďarska tedy proudily cisterny naplněné naftou. Oficiálně ale bylo označení jako LTO. Ten dostali do rukou nastrčené firmy s virtuálním sídlem. Jejich úkol? Přeprodat komoditu do rukou bílého koně, který ji pak převedl na naftu. Palivo následně proudilo přímo do čerpacích stanic, kde si ho mohli koupit řidiči. Podvodníci přitom nezůstali jen u dovážení a distribuce. Podnikání jim vycházelo a postupně ho dále rozšiřovali. Dodatečný kapitál získávali například na vratkách DPH. Stačilo jednu cisternu poslat účetně za hranice, bez toho, aniž by skutečně vyrazila na cestu. V pozdějších letech někteří obchodníci ještě do pohoných hmot přidávali další látky, aby zvětšili objem a vydělali ještě více peněz. Tato praktika se ovšem příliš nevyplatila, protože už na počátku 90. let začali první klienti posílat stížnosti na nekvalitní pohonné hmoty. Tlak padl především na hlavu distributora v podobě firmy Benzina. Ta v tom však neměla prsty. Vodítka ukazovala na řadu menších dodavatelů a především na privatizovanou společnost Chemapol. Zrovna se psal květen 1995 a podnikatel Miroslav Kovařík mířil směr Praha sedl do svého BMW a čekal na dceru. Jejího příchodu se už ale nedožil. Pod jeho autem totiž vybouchla trhavina. Bomba byla umístěna tak, aby způsobila co největší škody na těle řidiče. Pachatel ji navíc odpal na dálku z místa, odkud šlo parkoviště dobře pozorovat. Jedno takové policisté později našli. Vyšla paní kruh v trávě a řada nedopalků značili, že tu někdo další dobu čekal. Nebylo pochyb, šlo o nájemnou vraždu. Jenže proč by Miroslava Kovaříka chtěl někdo odstranit? Podle jeho sousedu z paneláku příliš nevyčníval v léčiv a pohoných hmot. Těsně před smrtí si pořídil dvě nádrže na skladování nafty ve Vlkoši, což nijak nevybučovalo z jeho dosavadních aktivit. Zpočátku to proto vypadalo na vyřizování účtu mezi podnikateli, jenže další vyšetřování poukázalo, na jinou zajímavou skutečnost. V roce 1990 upozornil kovařík policii na podezřelé obchody s LTO ve slušovickém agrokombinátě. Těsně před svou smrtí pak docházel na policii znovu. Tentokrát však kvůli svým vlastním obchodům s lehkými topnými oleji a napojení na chemapol. Na schůzku s předsedou představenstva této společnosti přitom mířil ten den, kdy její výbuch bomby připravil o život. Předsedou chemapolu byl Václav Junek, bývalý příslušník STB s dobrými kontakty v nejvyšších patrech politiky. Tam si i přes svůj přístup v podobě rozmarného utrácení firemních aktiv získal velkou přízeň. V té době se mluvilo o jeho dobrých vztazích s Václavem Klausem anebo spojení s ČSSD, kde některým politikům daroval tankovací karty zdarma. Mezi těmito politiky byl třeba pozdější prezident Miloš Zeman. Na podezřelé pojítko mezi obchodníky s lehkým topným olejem poukázalo tajné vyšetřování, které probíhalo v roce 1993. Toho roku rozjeli celníci ve spolupráci s kriminální policií rozsáhlou akci, během níž pečlivě zmapovali veškeré aktivity překupníků LTO, rozkryli síť tzv. bílých konňů a dobře věděli, kdo komu jakou komoditu prodal. Co je ale nejdůležitější, z těchto poznatků dokázali vypočítat i částku, kterou těmito aktivitami podvodníci způsobili státu. Jen za rok 1993 to měly být desítky miliard. Policie nazbírala dostatek informací. Zpracovala tedy podrobnou zprávu a ta přes ministerstvo financí doputovala až k tehdejšímu premiérovi Václavu Klauzovi. Vzhledem k obrovské ztrátě způsobené daňovými úniky, odesílatelé předpokládali, že politici dají pokyn k dalšímu vyšetřování. Místo toho ovšem přišel překvapivý rozkaz k rozpuštění pátracích skupin. Kolem této kauzy ale postupně začalo vyplouvat na povrch příliš mnoho podezřelých okolností na to, aby je policie ignorovala. Kromě výše zmiňovaného výbuchu, který usmrtil podnikatele Miroslava Kovaříka, přibývala celá řada dalších vražd. Na listinu obětí přibyl například podnikatel zavražděný ve svém bytě a nebo muž roztrhaný na kusy trhavinou připevněnou k tělu. Všechny případy spojovala jedna věc. Zavraždění byli obchodníci s lehkým topným olejem. Vyšetřování trvalo roky a až na konci 90. let se policii podařilo nazbírat dostatek důkazů, z jejíž pomoci mohli ukázat prstem na podezřele. Toho nejdůležitějšího člověka, spojku mezi bílými koňmi a nejvyššími patry celého podvodu, se však stále dopadnout nepodařilo. Vyšetřovatelé tak na jeho hlavu vypsali odměnu. A přineslo to ovoce. V roce 1999 dorazil na služebnu v Praze muž a začal vypovídat. Policie byla zprvu opatrná, protože u podobných případů je běžné, že se přihlásí lidé, kteří ve skutečnosti nemají co říct. Pražská Mordparta a ekonomická kriminálka navíc spolupracovala s kolegy z Brna, přičemž obě oddělení zatím neměly k dispozici všechny poznatky z oboru částí České republiky. Chvíli tedy trvalo, než tvrzení muže dokázali ověřit. Když jim ale Jiří Večeř sdělil podrobnosti některých vražd až do těch nejmenších detailů, věděli, že drží v rukou ESO. Právě Večeř byl důležitou osobou mezi podvodníky z LTO. Pracoval pro ně jako vymahač, zajišťoval hladký chod obchodů a cestoval po republice. Nebal se sáhnout ani k násilí. Pracoval ovšem chytře. Moc dobře totiž věděl, že kdyby někoho zmrzačil, pohledávky by z nich už jen těžko vymámil. Před každým vymáháním se navíc dobře připravil, vždy perfektně věděl, s kým bude mít tu čest. Dopředu si to proto rozplánoval, jak bude postupovat a po každé dosáhl svého. Tomu v podsvětí vyneslo prestiž spolehlivého člověka, na něhož se obraceli i lidé mimo námi probíranou kauzu když vyrážel na riskantní akce, měl sebou spolehlivou pojistku doprovod strážníků. Jeho zaměstnavatelé disponovali dostatkem finančních prostředků a tak si Jiří Večeř mohl dovolit tyto peníze investovat do podplacení. Tímto způsobem se do kauzy zapletl i Vratislav Kutal. Vysoce postavení obchodníci z LTO potřebovali naverbovat do svých řad i špičky místních policie a tak se zaměřili na oddělení hospodářské kriminality, kde Kutal působil, zmapovali každý jeho pohyb a jednoho dne záměrně způsobili auto nehodu. Jako očkodné mu pak dali auto v mnohonásobně vyšší hodnotě. Jiří Večeř následně přivedl policii i k dalším aktérům kauzy. Níže postaveným vykonavatelům vražd i obchodníkům, ale třeba také i k podnikateli Milanovi Šišmovi, jenž společně s Kutalem vydělal miliardy korun. Večeř nakonec odešel od soudu s 12 letým trestem. Vratislava Kutala stihnul trest za přípravu vraždy novináře a objednávku bombového útoku. Soudce tyto zločiny odměnil deseti roky za mřížemi. Z těch si ovšem odseděl jen 4,5 roku, když ho v roce 2007 Olomoucký soud kvůli chybnému rozhodnutí propustil na podmínku. Podnikatel Milan Šišma zase dostal 13,5 roku a stejně jako jeho společník Kutal si celý trest neodseděl pro nedostatek důkazů. S trestem ve výši 13 let od soudu odešel i Radek Jašek jenž se přiznal k popravě podnikatele Holého přímo v jeho bytě. Politici, kteří měli být podle výpovědi Jiřího Večeře zapojeni do kauzy s topnými olej, odsouzeni nebyli. Aby se do budoucna zabránilo podobným podvodům, pozmenila vláda v roce 1996 legislativu tak, že na LTO i naftu začala platit stejně vysoká daň. Kdo následně prokázal, že olej opravdu použil k topení, pak měl právo na vratku daně. Kauza navíc pomohla zefektivnit spolupráci mezi jednotlivými policejními odděleními. Na celém tomto případu tak zůstává už jen poslední kaňka. Do dnešních dní se totiž stále nepodařilo potrestat všechny viníky. A vzhledem k tomu, že někteří lidé nechtěli ze strachu o svůj život svědčit, se nejspíš úplného rozuzlení nikdy nedočkáme. Děkuji vám za sledování. Nezapomeňte se přihlásit k členství.